Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je šobota. Je šobota? Je. Je šobota. Šobota je u babičky dneska. Šobota je u babičky. A my se včera vyrazili. Jdeme na svatební cestu. Jo, my jdeme na takový krátký jenom výlet. Na jednu noc jdeme na Jižní Moravu. Chtěli jsme déle, ale prostě... Zbavili jsme se děcka. No, chtěli jsme aspoň na dvě noci, ale prostě nemáme hlídání pro psa. Pro psa, myslím, že chceš pro jednu. Tak pro jednu by bylo hlídání, ale... Hle... To nebylo, mamka, jde taky do práce. No tak jo, to by se dalo pořešit, ale nemáme hlídání pro psa hlavně, takže... Takže jenom jedeme na jednu noc, ale aspoň něco. No, takže mamka s Jondou přijedou... Ještě pár, myslím, že tady hlídat Vencu poledne a... Jo, jo. No a my do zítřka vlastně budeme na Jižní Moravě, takže to tam zkusíme proletět, odpočnout si a... Tak, jako správní youtuberi vždycky každý výlet zapomene meselfitičku nebo něco jo, podobného. Jo, ten monopod, no. Totiž super vybavení, víte? Jo, jo. Jako my jsme youtuberi jako blázen, takže... My furt vždycky říkáme, že to všechno objednáme jo. A vždycky jdeme na Rovčo a říkáme, no, nemáme to. Katastrofu, s tím se vždycky najebu, no, to nejde. To je hrozné to, no. Já to nesnáším úplně, ale hrozné, tak no. Aspoň něco jako... Musíme koupit něco lepšího. Hrozné úplně. Tak, Vendulka tam čeká? Jo, kam to mám dát? Enca. Připomíná mi to jak... Jenom nohy dovidět. Tak, jsme ještě natankovali benzín v Polsku. Boha! Spadlo mi to. Protože... Rozdíl v cenách je stále ještě brutální, když už ji Poláci zdražili. No a my to máme kousek, že? Takže... Taky jsme natankovali. Tak a my jedeme teďkom směr... Směr Levandulova farma. Levandulova farma do Starovíček, protože já jsem tam vždycky chtěla jet a nikdy nám to nevyšlo. Takže vlastně máme to teďkom tak, že po cestě, protože ubytko máme... Až u Znojma skoro. Až u Znojma. Poslední takže... volné ubytování. No. Poslední... Nebylo vůbec nic, protože my jsme se rozhodli vlastně před dvouma dnama. A nebylo vůbec nic, prostě. Tak ještě aby bylo, když je prodloužený víkend, že? Nebo jako úterý středa je svátek, že? Jo. No, takže většinou všichni si berou v pondělky volno a všechno je plné. Prostě. No, jasně. Takže jdeme na tu levandulovou farmu, teda teďka se ještě někde stavíme asi po cestě na jídlo. Na snídaní, no. Snídaní, no. No. Snídaní, no. Snídaní, no. A levandulová farma a něco po cestě, no. Levandulová farma a něco po cestě. A večerná výroční. Večeři nějak. Jo, si pamatuju na ten vlog, my jsme už jednou na Jižní Moravě byli, jak jsme slavili. Jo, ve Znojmě. Ne, to byly, ne, Mikulově. To... Mikulově, jo. Že byli na takovém tom krásném, kde jsme naproti mě ten akvapark, nebo to. Jo, jo, to bylo super. A naše výroční večeře skončila, protože nikde nebylo, jakoby, kde se dají. Klobasa. A už tak skončilo, že jsme měli klobasu, jako no. Takže... No. Doufám, že letos to skončí teda na 10. výročí svatby. Já řík. No. Jinak my vám tady dáme potom někde do odkazu výjíždějícího naše video z Kypru. Ze svatební cesty. No. No, my jsme si totiž říkali, jakoby na Kypru před 10 lety na svatební cestě. Jsme si říkali, že po 10 letech se jakoby pojedeme jako znova na svatební cestu. Že no. Se uděláme po 10 letech jako Kypr, ale úplně tak to jako nám vyšlo podle plánu. No. Tak jako všechno ostatní. No. Takže aspoň jeden prostě takhle, no. Tak. Only time will tell. It's gonna take a light. We've been through here. Tak, naše malá zastavka na Fočko. Na Fočko, v Olympii Brno. V Olympii. Tady na chutná, že? Vždycky. Jo, jo, jo. Zabitky na chuť 2. To je moje? No, já nevím, jestli sedět tam třeba. Aha, třeba tady, jo. No, a pokračujem. But I know why flies at least they say something. Still I try to connect with. Tak my právě teďka míříme na levandulovou farmu. Jo, teď je to správné. Teď je ten správný čas. A v dálce už jde vidět, že? Tak my jsme koupili levandulimo. Ukaž. To krásně. Krásně to tu volně uklidňuje to úplně. A nahoře ještě něco, co se tady podívat. Jaké to je? Výborné. Jo? Je smíhle. My jsme se právě už přesunuli do Mikulova. Máme to po cestě, protože my jsme... Já
Jo, jo, jo. My jsme se, co jsem chtěl říct, jo, my jsme ubytování... Chceš napít? Ne, my jsme ubytování ve vesničce Práče. Bylo to vlastně poslední volné ubytování tady v okolí, jako. Kdyby se o něco blíž Mikulova, tak je to lepší, no. No, jasné. Večer bychom mohli do Mikulova, ale tak to musíme teď spojit po cestě, že teď si jdem projít no. Mikulov. A je to kousek od Znojma, jsme. Kousek od Znojma. Takže my to vidíme tak, že vlastně teď si ještě tady pochodíme, projdeme a samozřejmě máme dneska tu naší slavnostní večeři na 10. výročí svatby. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? You couldn't stand tall, so why didn't you call? Jsme si sedli teď na kovču, já jsem chtěla ledovou kávu, ale neměli. Nemají, no. Krásně nám tady hrajou na náměstí. Hledáme restauraci, kam půjdeme na večeři, ale všechno je ve Znojmu, dá se říct, no. Co? Nebylo tě slyšet? Všechno je ve Znojmu. Ale co? No, ty restaurace takové nějaké šikovné. No, šikovné. No. Hledám. Co najdem? Tak pojedem do Znojma, no, tak co? V Lechovicích něco ještě je. Takže dáme kovču a budeme pokračovat na ubytko a potom na vejču. No, určitě. Takže na zdraví. To není černé pivo, to je fakt ne, kofola. Ani necinkne si se mnou. Tak, my jsme si ještě nakoupili nějaké věci na snídaní a kdybychom si chtěli dát... No, to jsi řekla teďka dobře, to chtěl právě dodat, jako... Co? No, že ještě... Víno, večer, to, co jsme si nakoupili. Olivy, síry. Jo. Chylena, takže to... A pokračujem. Jste tam sem. Dej. A vyčíme směr apartmánek. Primi, už jsme na místě a Míša říká, paní, nenatáčí ten kufr na jeden. My ho máme prázdný, jako jo, ale jako, chtěli jsme brát jako dva, tak no, my jsme tady mají tady krásné poslední spát a hned jsme to obkoukali, protože to je tak krásně jednoduše, jemně udělané, jo. Že si to musíme vyfotit a budeme něco takového dělat přesně úplně na tu naší zahrádku. No. Krásné, úplně jemně. Ne, mi to nevadí, jako, víš co, to není takové, aby jsme u toho seděli furt, to jenom tak tomu bazénu, ať si tam člověk může, má na co sednout. A jinak máme úplně nádherné ubytování, fakt moc krásné. To jo, fakt pěkné, no. Paní, to tu má krásné úplně. Se divím, že jsme vůbec sehnali, protože všechno bylo plné už jako. Hned vám to ukážem. Tady odtáhnu ty věci. Ježiš. Tak. Dá se tu rozsvítit? Určitě. Tady to máme... svíčky jenom, víš? Jo, tady máme bejvák. Krásné. Jo, fajn, ale hlavně... Terasku, je tu fajně, no. Ne, tu není jako klima. Paní říkala, že tu mají grill, no, jsme si mohli něco ugrilovat. No, kdybychom tady byli na deal, tak jo. Jo, plínový ale... tam je, aha, fakt. Fakt hezké. Je, to jsou také staré skříně, tyjo, takový krásný styl úplně. Se mi líbí, vintage. Podíváme se. Tady je síť, fajně. Krásné. Ahoj. No, tak to mě štve, že tu jsme jenom... Co? No, to mě taky štve. To teda je fakt škoda. Tak to vinečko si myslím, že si tady večer dáme. No, to bude fajné. Tyjo, to je fajné. Krásné, fakt moc krásné to tu mají, no. Tak my jsme se nachystali a jdeme teďka na tu večeři, končím, že už mluvila. Říkali jsme, že jsme si udělali rezervačku? Já ani nevím. Na 8 hodinu. No, do takové krásné restauračky. La Casa Navara. La Casa Navara? Uh-huh. To jsme někde v tom, ne? V Itálii. No. Převlíkli jsme se. No, tak kochali jsme si tričko. A frčíme. A nevím, máme hladek vlku, že? Jasně. Tak jedem. Znojmo, vidím tě dvojmo. Právě jsme dorazili. Jo. Zatím tě nevidím dvojmo. Ne? Ne. Zatím je to dobrý. Tak. Pravěkně, že tady? Krásné to je, no. Konečně jsme našli krásnou restauračku. Usadíme se, máme rezervačku a... Tak co jsi vybral, taťko? Já nevím, božu mezi nokama s grillovanými kousky panenky. No, já jsem tady to úplně... Živěr, noky, jo. Samé noky s houbami a já si dám, musím dát ty tagliatele s cuketou pražnou pančetou a musím se zeptat pána, jestli tam je to chili namíchané, anebo nevím, protože... Tady je tohle z kouskýho sosa, ještě teď se uvažovala.
mají tady čepovanou zazvorovou limču. Ne. Zazvorovou? Jo, zazvorová točena. A jako před krm si dáme? Já si dám pak zákrm spíš. Jo? Sladkou tečku. Domácí kachní paštika. Dáš si jo? Asi jo, tak si dáš taky, ne? Ty si kousnu jenom. Kolik už si dáme, nebo tak si dám to. Tak si dal před krm. Takže mi ho chutnat. Samozřejmě s jídelko, tak jsme si nakonec dali, co jsi to dal, no? Noky s panenkou. Ale mám tagliatelle, to, co jsem chtěla. Máš dobrou kupu teda. No to teda jo. No a my se dneska loučíme. Takže pokračovačka zítra. Tak zatím čas.